já jsem tam dal nachladit sekt, vlastně, který kvasí v lahvích. Jo? Uvidíte, jak vypadá vlastně takový polotovar sektu. Jo? Jsem to tam schválně dal nachladit, ať máte představu, jak vlastně vypadá sekt, nebo jak chutná sekt, než se zbaví těch kvasnic. Jo? Tak to chutnáme potom na degustaci. Ale tohle je teda od Bohemky, ale je to řada Prestige, kvašená klasickou technologií v lahvi. A je to demi, je to kivé Rieslinku rýnského, Chardonnay a myslím, že Riesling vlašský. Jo, takže to motikou. Já budu ty směry střídat, protože samozřejmě nemůžu to dělat směrem k vám. Jo. To velmi rychle. Pomalu to dělat nelze, jo, takže... Já to chci udělat ještě jednou. Já se zeptám na jednu věc. Je tady někdo, kdo jezdí vodu? Z vás? Monika! Monika všecko. Tak dobře, tak šabím jsme to viděli. Jsme tady měli... Moc si to slušelo na opravdu. V té době tady máme pádlo, takže na vaši přesně uděláme pádlo. No, rukou to nejde, no. Fakt, no. Ale jako, když je to ostrý předmět, kovový, tak to jde v podstatě čímkoliv. A to hrdlo vždycky padne, jo? Jo. Ale máte strach, že jsme jako to Ne, tam je tlak, který to odstřelí pryč, jo, takže dovnitř se nedostanou lomky. Co je ale nebezpečné, a to bych chtěl teda upozornit, protože spousta z vás už možná teďka uvažuje nad tím, že to jako přeslušit a tak dále, tak používejte hlavně lahve, kde je napsáno, že to je kvašené v lahvi, že to je tradiční metodou, že ty lahve mají mnohem silnější stěnu a hrozí menší riziko, že ta lahev exploduje. Takové ty obyčejné bohemky, které se prodávají za těch 100-120 korun a podobně, tak ty jsou dělané jinou metodou a to sklo je výrazně slabší. Takže tam několikrát se mi to stalo, že se vám ta lahev rozletí v ruce. Je to nebezpečné jak pro to, co to dělá, tak pro ty lidi kolem, jo? Protože to letí, prostě nevíte nikde kam. Jo? Takže nedá se to ovlivnit, jak to jednou bouchne, tak prostě může být obrovský problém. Jo, takže lahve kvašené, sekty kvašené v lahvi, to je první předpoklad, a druhý předpoklad výborně vychlazené, ideálně někde okolo nuly, že v tu chvíli vám to tak nepění a to sklo je křehčí a dobře se láme. Jo, takže to jsou takové finty, protože lidi napadají různé bejtáky. Jinak lajka to teda by zvládl, splnil tyhle podmínky. Přesně tak, jo. Z těch domácích takových věcí, s kterými to jde dobře, tak je sekáček na maso, sekírka, to bude vynikající způsobem, jo. Motika musí být taková nová, jak je tahle. Normální motiku to jde blbě. Takové ty klasické domácké zabíjačské nástroje. Takovýma věcma. Aby to mělo trošku kvalitní ocel, aby to bylo trošku těžké. A potom se to dá zvládnout. Čili to je po lahvi přes to hrdlo. Ano, takhle a do toho hrdla nesmí tam být ten drátěný košíček na tom, jo, ten to samozřejmě slumí a nesmí tam být žádné zbytky těch alubavů, co tam bývají, nebo plastů, jo, to taky umístí náraz, jo.